Ahoj, toto je video do soutěže pro LPS Kyjara 2. Jedem teď. Pomůžeme někdo. Zaznívá teďka, pomož mi. Tím se posiluje. Tady máš. Já jdu posilovat. Já budu posilovat. Tak pomůžeš mi? Běž někam. Zaznívačka je tady. Jo, to jsme si už všimli. Já jsem posilovala. Tak, a kde máš činku? Zahodila jsem mi. A? Čau, bušti, jak se máte? No, tak čau. Bušti, natáčej! Prostě dneska každý padá. Jdeme. Čau, bušti. Čau, klaune. Protože jste všichni bušti. Takže co? Já nevím. Já mám ráda slovo, takže zmiz. Takže jsme tady. My jsme tady byli jako první bušte, teda klaune. Počkejte, posilovala jsem sem, takže to dám. To váží 100 kilo. Vážím 20 kilo. No, říkám bušt. Drzost. Oni mi říkají bušta. Užíváš si to? Kde jsi, dětka? Běž někam. Nemáte takový šaty co? Strávy. To asi ne, no. Protože my jsme aspoň na rozdíl od tebe normální. Taky si říkám. Kde je tady nějaký pečupáko? Ale tady je pečupáko. Ahoj, Týno. Ahoj, Lili. Každý mluví jako na psa. To třeba, že jsi pes? Míšo! Lili. Dobře. Vybál. To je moje. No. To je sestřenka. Já nemám sestřenku, ani bratrance. Tak to je nevlastní sestřenka. Já nemám na vlastní sestřenku. Tak to je tvůj nevlastní bratranec. To je holka. To je jedno. Čau, milovaná sestřičko, nechceš nás seznámit? Tak fajn. Lili, tohle je Adam. Jo, jasně. Vím to, protože jsme to už o něm asi hodně. Vlastně? Adame, tohle je Lili. Ahoj. Ahoj. Ona mě zná. Jo, ona tě zná. Dobře. Počkej, tě znám. Mě znáš taky. Čau, milovaná Míčo, nechceš nás seznámit? Lili, tohle je Petr. Ahoj, tebe neznám. Ne? Ne. Odkud znáš Adama? Míša o něm hodně vyprávěla. A o mě taky? Ne. Mi neříkala vůbec nic. Ne. Víš co, radši jdem. Jo, radši jo. Jutino. To není všechno. Čau. A co běží? Úplně všechno. Aha, dobře, všechno. Všetčko. Já tady ještě ležím tady. Pomoc! Fajn. Já. Ona mi jde vrátit moji činku. Ne, nejdu. Moje činka. Hej, nechci, je to bláznivá babka. Teda tetka. Já jsem se taky všimla, že to je babka stará. Ale je to tetka, ty. Kolik jí je? 15?
Bábro. To je tetka, ty! Bábo jedna bezzubá. Šaty. Je 17. Máš šaty v zimě, jsi nenormální. To má každý tady. Trhaj se mi šaty. Musím si jít sundat. Už jsem si je sundala, vidíš? Ani nic. Ne, vůbec, ani něco. Ani nic. Proč říkám jo? Protože jsi blázen. Já říkám pořád jo. Mám kašel. Jo, tak mě nenakaž. Co je? To je pohodlí, jo. Dobrý. Počkej chvíli, kde? Jasně. Co ti všechno Němča říkala? Všechno. Je všechno. To všechno? Úplně všechno, co o tobě ví. A víš, můžeš vám chodit? Ty jsi asi blázen, vždyť jsem tvoje sestřenice. Ty jsi úplně Víš to právě, že za mnou přišel tvůj brácha a zeptal se mě, jestli s ním nechci chodit. On neví, že jsi jeho sestřenice. To je blbec. Já se stěhuju, papa. Tam jdeš pryč, že? To je tajný. Tak. Tady mám klasíček. No to je jedno. Ahoj, já se stěhuju. Čau. Budeš nám všem strašně přibět. Ty spále, nechci se mnou chodit. Konečně už jsem pryč pečovákovat. Halo lidi, prosím vás, Abarana. Já se slyším, to je jedno. Prosím vás, můžeme jít slavit? Odešel pryč Adam. Co? Proč ne? Teď ho tolik nenáviděla. Míšo, nepředstírej. Teď ho tolik nenáviděla. Ale bez něj nebude sranda. Ale za to už to tady nebude takový blbákov. Jo, jdem slavit, lidičky! Wow! Jdem slavit! Už jsme se ho konečně zbavili! Jo! Říkáš, že to nebude takový bez dělákov, nebo co to říkala? Blbákov. Ale je pryč! Já myslela, že bez dělákov, myslela. Víš co, když je šťastná, taky radši nech přitom. Jo, dobře, to dlouho šťastná nevydrží. Ale jo. No. Dokud ho neuvidí. Je pryč, jo! Sakra, tamhle je blbec. Ne, on se vrátil. Jo, on je pryč. Je pryč. On se vrátil. Pokakaná činču. Co je? Ona zhedla po druhý. Nezhedla. Po třetí zhedla. Nezhedla nikdy. Po čtvrtý. Už je nám... 2, 3, 4. Už po 8. Teď máš víc životu než kočka. Já furt žiju tam jedna v životě. Teda vlastně už v 9. Zhebni, Lucko! Počkej, teď kočka má 7 životů. 9! A ty už ješ po 10. Ne! Teďka se někdo zhebnul. Já jdu pryč, já se stěhuju. Stěhuju se, nashledanou, mějte se tady všichni krásně. I ty bláznivá tecko. Je vnuč. Je neteřinky, ten den.
Holčičky, otevřete mi. A A moje taky tady oknem. já mrzím. Jdem. Oni skočili z okna. Já to boju, mě tak chyběla. Tady jste, vy jste tady. Jste to. Počkej, já jsem třeba odskočit na Chyběla jsem. Čau, musím se jít umýt. Tak ahoj, já už jdu, už mě nebaví taky. Už jdeme. Neotvírej. Neotvírám. Otvírej. Tada, čau, dobrou. Dobrou. To je tu. Teď už je. Hele, to jsem měl říkat. To je tu. Teď už je. Tak to je správně. Paska. Ja. Míšo, on se zbláznil, že jo? A neptejte proč. Proč? Nevím. A ty se zbláznil? Jo. Ty máš kuka, já jenom, že se ptám, můj kámoš. Připrav si mobila. Cože? Píšu ti SMS-ku. Ještě co? Ne, nemám kuka, neptej se na takovýhle přeblblý otázky. Nemám kuka, na takovýhle přeblblý otázky. To nejsou přeblblý otázky. A hlavně se neptáš žádný můj kámoš, ale já. Líbí se mi. Pufinka, gasa. Teď. Ne, nemám kuka. A nevíš až. Takže neptá se žádný můj kámoš, ale já. Počkej, neptá se žádný můj kámoš, ale já. Líbí se mi, nechci se mnou chodit, smajlík. Jako vážně. Jo, ale nesmíme to říct, Míše. Dobře, tak jo. Neboj se, nehrozí. Tak fajn. A teď ahoj, musím jít za Míšou, jinak ona se asi zblázní brzo. Radši to neříkej nikomu. Jasně. Míšo, jsi v pohodě? Jasně, byla jsem v pohodě. Co jsi tebe? No, nechci být. A zakryj mi to ucho. Přímou soustrast, všichni. Kira, nechci se mnou chodit? Jo? Tak fajn. Nepůjdem někam? Kam? Na procházku, kolem parku. Tak fajn. Tak jdem. Tak toto dopadlo, doufám, že se ti to líbilo. LPS Kiro 2 a